Zdravím lidi, vítá vás Forexin u mého nového letsplayového dílu na hru Shakes and Fidget. Dnes to bude taky převážně o S21, ale koukneme se i na další světy. Takže, co se událo nového na mé postavě na S21? Maximálně to, že jsem se posunul o 5 levelů, do podzemí jsem nechodil, stále nemám klíč od druhého podzemí, vůbec nevím, jak je to možné, ale prostě mi nepadá. Dneska se zkusíme znovu vylepšit ve zbrojírně a v čarobchodu, jestli mi padnou nějaké dobré věci, a jinak snažím se co nejméně jít z pozicí dolů, abych měl dobré album. Proč? Protože když potom budu třeba pozice 600, tak potom v aréně třeba cik, arena, dám OK a prostě naplní se mi album. Tak, co teďka uděláme? Uděláme to, že půjdeme do čaroobchodu a potřebujeme elik na obratnost, takže si ho vytočíme, protočíme a jen tak předběžně se koukneme, jestli tady nejsou nějaké, tady 27, ne, to je epic, takže to zatím ještě necháme, když je to dost low epic, ale přece jenom se ještě může hodit. Hledáme Eligna, ano, přesně tenhle to Elig hledáme, co, no, už jsem si říkal, a jinak tady není nic. Tak, zkusíme protočit tady trošičku jenom tu zbrojírnu, jestli nám nepadne nějaký dobrý kfer, anebo nějaká dobrá věc, takže třeba hnedka tenhle opasek, ten se hodí, tohle prodáme. Co tu máme dál? Tady nic. Nějaký, fakt by to chtělo nějaký pořádný kfer, aspoň co přidává, tak 60 obratnost. Ou, 64! Modlitby byly vyslyšeny, i když nevím moc, no, to si koupím teda potom, protože na to nemám peníze. Nevím sice, jestli je to lepší, protože tohle se dává 44 i výdrž a 40 obratnost, ale přece jenom si to koupím, ale i poškození. Tak tohle to budu používat do podzemí a tohle to budu používat jen takhle do arény. Dobře, takže nebudeme otálet a jdeme do arény, takže dáme si třeba 500 a tady třeba Lukyho, jestli z něho dostaneme nějaké fajné epíky do alba. Ano, ano, výborně, už máme 410 album, vím, nepište mi do komentářů, že to je málo, já se fakt snažím, až teďka jsem se začal snažit, dal jsem si aj do popisu, jak borec plním album, aby všichni věděli, že nejsem lama, ale já jsem lama, ale prostě rozumíte, to jako když neumíte otevřít víčko od láhve, teďka to otevíráte, nejde vám to, teď přijde nějaký váš kolega, otevře vám to a vy řeknete, ale já jsem ti to načal, takže tohle to dělám pořád. Dobře, takže necháme zbytečné tlachání a jdeme do podzemí, ještě možná jestli byla jo, už byla cechovní bitva, dějte se, já jsem vojnový generál Forexinko, jsem na to patřičně hrden. Dobře, takže jdeme na mistra vůdu, jestli už ho konečně dáme, i když nevypadá to, vypadá to velký špatný, jak by řekla Jolanda, a paní Jolanda má vždycky pravdu a paní Jolandu se musí poslouchat, protože má cigánské karty. Teďka to necháme jet, no jasně, ty vogo, to je velký náklep toto. To by se muselo povést hodně epiku, ale mě to tak strašně štve. Ale já jsem někde četl, anebo dokonce jsem viděl, nevím odkud jsem to vzal, ale vím, že dokonce se dá klíč, se mi zdá získat i v čaroobchodě. Nevím, co je na tom pravdy, zkusím jen takhle schválně protočit pár hubek, protože mě to fakt nehorázně štve. Ani nevíte, jak moc. Do 200, jestli to je teda pravda, nevím, jestli je to pravda. Takže si teďka nedávejte facepalm u vašich obrazovek, ale prostě je to tak. Budu to zkoušet. Ne, ale vypadá to, že to byl jenom zbytečný blábol. Možná ještě tady? Ne. Dobře. Takže vypadá to takhle, že zkusíme ještě to podzemí. A koukneme se ještě potom do hospody, jestli už mi ten klíč nepadl. Tak, ne. Ne, ne. Dobře, takže trošičku si poplníme album. Ale jak říkám, podle mě nejlepší způsob je útočit nebo nechat se sundat si zbraň, to udělám zítra ještě přes školu, ať mám třeba pozici 600 a potom to bude úplně v pohodě. Dobře, takže tady David Hromjak, jdeme na tebe, bro. Tak, výborně, teďka třeba 600. Dogfish, jdeme na něj. Neměl šanci a dokonce neměl ani kver. Jdeme dále, třeba 1452, to je takové pěkné číslo. Máš nějaký epic? Máš, krásný, přímo pro mě, až buňkovou hůl se taky hodí. A takhle se, dámy a pánové, nebo takhle já aspoň plním album, že to takhle dělám a myslím si, že to takhle dělají všichni, ale možná, že se mýlím. Wolfmar, pojď. I ty začátečnické věci se mi hodí, protože tam jsem ještě album neměl samozřejmě. 826. Cčkaři, máš nějaký epic? Nemáš. Takže zemřeš.
co dále, třeba 563. Poplním si album, protože opravdu, já vám hnedka řeknu proč mi to strašně moc štve. Někdo si může říct, na co album, je to nepotřebné, ale já vám hnedka řeknu, proč je to potřebné. I když musíte brát v ohled, že ještě nemám zdaleka hotovou tohu, mám ještě tři hospody, ale dívejte se na to, jo. Tady, Golden Bow. Řeknete si, jak je možné, že má level 37, když já mám jenom level 29. Ale prostě je to tím, že má velké bonusy v cechu a má právě to album. Co si ještě ukážeme, to jsem zapomněl právě ukázat. Dějte se, Golden Bow, no přísně, no, ale tak tohle není moc. Čekal jsem víc, ale tak je to teda jenom 57%, ale i to je hodně a určitě tam hrajou taky roli ty cechovní bonusy. Dobře, ještě teda zkusíme pár těch nějakých lidí zabít, třeba 1256, pojď. Nejvíc mě štve, když já plním album a potom mi někdo řekne, proč jsi na mě zaútočil, já jsem ti nic neudělal. A když se mu snažím vysvětlit, že prostě jenom plním album, tak mi nevěří. A potom si na mě pošle nějakou tu jeho bandu a snaží se mě zabít. Dobře, tenhle Doki se mi nelíbí, takže do něho zkusíme jít. Tak co Doki? A ano, a umřel si, ale nic si mi nedal v albumu, takže mám pravdu, musím jít trošičku dále. Třeba 982. 982 je hodně pěkné číslo. Comic.cz z cechu Cech Duvcou. Ano, pěkně. Uděláme to do 460 a potom si to budu dělat offscreen. Třeba, level 421, tady Reafe. Potřebujeme 460 album, ať vidíte, že na to nekašlu a jedu si svoje album. I Nituzi, X mají prostě všichni větší album a mě to strašně moc štve. Tak, máme 464 dokonce, ten nám dal skoro všechny itemy a můžu vám jenom tak ukázat pro porovnání. Tady Nituz má 748, což taky není moc a X bude mít určitě víc, možná teda. Ne, ten má dokonce míň. Takže chci se dorovnat aspoň počtem bonusů, aspoň Xovi. Tak, dáme si tu hospodu a půjdeme na další postavu. A tou je na s3.sevgame.cz Skills. Na tohle jsem se připravil, všechny eliky tady mám, takže hnedka jdeme do arény na Flofteka. Flofteku, co to bylo toto? Ten mi rozhrubal, že jsem ani nevěděl, kde mám oči. Takže, tady asi nic, tady už jsem stejně byl. Dobře, cechovní bitva. Simsalabim, zjevím se jak džin. Ne, cechovní, ale jo, byli jsme tam, ale úplně poslední, já jsem největší level totiž z celého cechu. V tom bude asi ten háček. Dobře, jdeme do podzemí a jdeme na bičaře. Bičaře, velkého bičaře, s velkým bičem. Dobře, bičař nic a požitkový závisláček, ten už by taky mohl padnout, protože už mi štve. Je to taky nějaký pařmen. Tak, ale pařmení ti jdou těžko. Těžko skolit. Ne, s pařmenem ani nepohneme. Dobře, dáme si ho spodu a půjdeme na další postavu. A tou je na s12.sevgame.cz Save. Tady jsem se taky připravil, takže rovnou hupstem do arény na Meliho z cechu Lučišníci. Kritik! Takže 4 kritiky, ale já jsem v tom, jenom přečteme si, co nám tady říkají. Je skoro zázrak, že se vám tento souboj ještě podařilo vyhrát. Můžete poděkovat své hrdinské urputnosti. Děkujeme. Dobře, jdeme do cechu, jestli tady nemáme nějakou bitvu. Měl bych mít. Uvidíme. Ne, nejsme tu. Na mě všichni kašlou. Dobře, tak připravíme se na útoky a jdeme do podzemí. V podzemí máme prostoduchého zloděje Kuřát a kouzelnou Willow Indru. S kouzelnou Willow Indrou nepohnu na ani jedné postavě, prostě vajčáková hlava, to jde vždycky těžko. Tak co prostoduchý zloděj Kuřát? Doufám, že dneska půjdeš. Oh, nice, shit man. Takže hnedka si to nasadíme, ale ne, to je horší, to nevadí. Prodáme tuhle 100 kuši, protože ji nebudeme potřebovat a jdeme dále. Nice, Baba Yaga. Takže pojď, Babo Jago, bradavice až na prdeli, pojď. Jak to vypadá? No vypadá to slibně. Ubral jsem přes půl, nejvíc musí ubrat tato to paní, blondiatá, krásná. Musí ubrat aspoň do půlky, aby to mělo smysl, ne, takhle to potom nemá smysl. Dobře, nevadí, dáme si ho spodu a jdeme na další postavu. A tou je na s2.sevgame.cz Speci! Takže tady jdeme taky do arény na Dominus Mortis. Co si to dávají za nick, ty showre, dobře. Takže s ním jsme moc nepohli. Takže kde půjdeme? Do cechu.
tady, určitě budu, ano, a měl jsem pravdu, jeden down a to bude všechno. Tak, dneska to nebude nic moc. Dobře, jdeme do podzemí, Tak, zautočili Synergy, já nevím, proč na nás fotí Synergy útočí, to se bojí, že by nedali třeba tady, co to je, třeba Band of the Hook nebo Oompa Loompy a furt útočí na nás, asi nás nemají rádi, asi mají něco proti černým. Oh, tak, dobře, takže vyplusujeme se a jdeme na medvědí děs. Takže pod medvědí děsi, ty už mě tak dlouho sereš, když se to takhle už řeknu, už asi 5 let's playů prostě nejde dolů. Hlavně, že má afro, jak já nevím, co je někdo z Jamajky. Ne, prostě medvědí děs, ne, s ním nepohnu. Dobře, nevadí, já se vzdávám, dám si hospodu a půjdeme na další postavu. Tak, další postava to je Setem, tady půjdeme taky do arény, tady jsem se na všech postavách dneska patřičně vybavil eliky, takže by to mělo jít jako po másle v cechu. Tady, ale jo, jsme tu, jeden down, druhý down. Pojď třetí, ou, ale těsně, je to na tobě, kulkovači, ale měl ses přihlásit, no takhle to kvůli tebe prohrajem, bych tě nejradši zhejtoval, nedělám si srandu. Dobře, jdeme do podzemí, na vůdcovou hromadu, takovouhle sračku velikánskou, která smrdí jak hovno. Dobře, svatodušní zajíček, tak svatodušní zajíčku, ne, i když máme vůvuzelku krásnou, zlatou, tak stejně s ním nepohneme. Dobře, nevadí. Půjdeme na další postavu a to je na s13.svgame.cz Johnny Banek. Tady máme bohužel jenom lektvar hospodorov filozofu a to nám moc inteligence nezvedlo, asi jenom 300, ale i to se hodí. Dobře, takže jdeme do arény na mačetu. Ano, jdeme na mačetu, fajně. Píšu, nahrávám. Tak, Johnnyho Banka nedávám. Tak, ale my se vyplusujeme ještě předtím. Tak. A jdeme na dynamického Petra, a.k.a. Petr Pán, a.k.a. Zelený muž, a.k.a. Hulič. Nejsme žádní huliči. Tak. Jinak otázka pro dnešní let's play. Jaká super hiphopová skupina? Říkám vám už na rovinu, není to kontrafakt. Řekla Rým, my nejsme žádní huliči. Kdo mi to správně napíše, tak vyhrává jednu malou SMSku. Vyberu si jednoho z vás a pošlu mu ji. Kontaktuju ho na YouTube. Tak, takže s tímhle s to posledním bojem proti Helgoru pekelnému se s vámi loučím. Jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte tam like. Ještě jednou vám zopakuji otázku, kdo řekl, my nejsme žádní huliči. Přesně takhle. Dobře, já se s vámi loučím. Čus.